No a já chápu tu fázi toho prodeje, že se vyplatí udělat holding a má smysl řešit ten holding i ve chvíli, kdy se nebavíme o klientovi, který by byl nějaký jako blízký před exitový fázi, to znamená, bavili jsme se o člověku, který mu je třeba 40 let, firmu má 10 let a vidí ještě horizont, že dalších třeba 10, 15 let chce to podnikání rozvíjet. A nebo třeba se dívá i s nějakým mezigeneračním přesahem na to, že už dneska třeba ve firmě začínají, když mu je 40, tak možná jenom brigádníček se skartováním jeho děti, nevím, záleží, jak brzo začal, může mít už velký, že už tam můžou třeba být na nějaký stáži nebo na nějaký praxi a má tu vizi, že by to třeba jednoho dne ty děti třeba chtěli převzít, tak může třeba usnadnit té rodině právě ta konstrukce toho holdingu i trošku to ztransparentit. Já bych si to možná totiž přirovnala k tomu, že z takového pytle plného překvapení uděláme vlastně jako pěknou bombonieru, kde bude úplně jasný, jako co který ten bonbon vlastně obsahuje a jednoduše se případně nějaká diskuze, jako co jsme schopní si třeba řídit sami, co bychom chtěli nechat řídit nějakého profesionálního manažera a co možná bychom třeba chtěli prodat, to je, že vlastně ty bonbony si pak můžu snadně z té bonbonyry vybrat. No? Tak, přesně tak.